Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás naživo na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu s komentářem k dnešním aktualitám. Přeju vám krásný den. Požadujeme rekonstrukci vlády a nahrazení neschopných ministrů. Budeme tento týden opět žádat na půdě poslanecké sněmovny vyvození osobní odpovědnosti za situaci, ve které se Česká republika ocitla. Je nutná rekonstrukce vlády a nahrazení ministrů, kteří na své úkoly nestačí. Jde především o ministry vnitra, zdravotnictví a zahraničí, kteří by měli podat demisi. Připomínám, že my jsme už vyzvali minulý týden v úterý také k tomu, aby si vláda požádala znovu o důvěru v poslanecké sněmovně, protože poslední hlasování ukazují, že vláda nemá ani většinovou podporu v poslanecké sněmovně. Vláda zatím naši výzvu odmítá a ostatní opoziční strany se vyjádřily, že SPD nepodpoří. To znamená, na jednu stranu kritizují vládu, na druhou stranu s nimi ale táhnou za jeden provaz. A druhou věcí je, že vláda má tak jako tak většinu, protože je to vláda hnutí ANO ČSSD s podporou KSČM. A KSČM tuto vládu stále podporuje. To znamená, SPD je tady jedinou opoziční stranou. Jsme reálně, se ukázalo opakovaně, že jsme jediná opoziční strana. No a co týče ministra vnitra Jana Hamáčka a zároveň předsedy ČSSD, no, podle mého názoru je nejen neschopný, ale také všeho schopný. Otázkou je, co je horší. Takže my nadále budeme samozřejmě tlačit a bojovat za to, aby Česká republika fungovala, protože jediný recept, který tato vláda má po roce fungování, je nekonečný lockdown. Ale plošná řešení nejsou cestou. Lockdown není řešení. A my také požadujeme, aby česká vláda oficiálně podnikla kroky k rezignaci předsedkyně Evropské komise Ursuly von der Leyen, která nezvládla situaci okolo pandemie COVID. Elity Evropské unie si přivlastnily právo rozhodovat o léčbě a prevenci lidí v členských státech. Tuto situaci nezvládli a musí nést odpovědnost. Jasně se ukazuje, že naše země už nemůže pokračovat v politickém kurzu, který z nás dělá fakticky pouhý protektorát bruselských elit. Tady leží odpovědnost na ministru zahraničí Petříčkovi z ČSSD. Stejně jako Maďarsko musíme ignorovat nařízení Evropské unie a po vzoru Británie musíme připravovat Českou republiku na odchod z této Evropské unie. Ale budu upřímný, na zcela neschopného ministra Petříčka z ČSSD, je to zároveň místopředseda ČSSD, se opravdu nemůžeme v ničem spolehnout. Proto také žádáme jeho demisi, protože já myslím, že už opravdu občané, pohár trpělivosti občanů všeobecně už přetekl. Pojďme k dalšímu tématu. Je nutné nabídnout lidem výběr i z vakcín ruských nebo čínských, pokud jsou ověřené. Vakcinace musí být dobrovolná. Lidé, kteří se chtějí nechat očkovat, dobrovolně se chtějí nechat očkovat, by měli mít možnost výběru vakcíny ve spolupráci se svým lékařem. Vakcíny nemají ideologii. Je nutné nabídnout lidem výběr i z vakcín ruských nebo čínských, pokud jsou ověřené a používané v ostatních vyspělých zemích. Nečekejme a jednejme. Vítáme iniciativu prezidenta republiky v této věci. A znova zdůrazňuji, že hnutí SPD, jak víte, tak od počátku prosazujeme dobrovolné očkování a zároveň říkáme, že odmítáme diskriminaci těch, kteří se nechtějí nechat očkovat. Ale zároveň také říkáme, že pro ty občany, kteří se chtějí nechat dobrovolně očkovat, tak by stát měl zajistit rychlý výběr účinné a ověřené vakcíny. Pojďme dál. Vláda musí umožnit lékařům a případně přímo občanům snadný přístup k lékům, které pomáhají zvládnout těžký průběh nákazy COVID-19. Pokud se tak nestane, hrozí, že obavy občanů mohou využít podvodníci nebo může dojít k ohrožení zdraví lidí nesprávnou aplikací laické léčby. Státní ústav pro kontrolu léčiv, tzv. SÚKL,
A ministerstvo zdravotnictví musí v rámci své odpovědnosti jednat co nejrychleji. Já již od loňského jara vyzývám k tomu, aby vláda zajišťovala léky. Vzpomeňte, jak už loni v březnu jsem předjednal a ve finále se podařilo zajistit v Japonsku japonský experimentální lék Avigan, neboli Favipiravir, který se používá. Používá se ve Všeobecné fakultní nemocnici v Praze. Takže jsem konkrétně přiložil ruku k dílu, ale vláda nečiní, nekoná. A už je rok, s rokem se sešel. Proto jsem vás chtěl taky poprosit, zdali byste nám podepsali petici SPD, máme ji na našich stránkách www.spd.cz a taky odkaz vložíme hned tady do textu pod toto video pro zajištění dostatečného množství a volného prodeje léku Isoprinosin na COVID-19. Jelikož vláda odmítá konat, v sousedním Polsku, kde je tento lék volně dostupný, je v přepočtu na obyvatele výrazně nižší úmrtnost i počet těžkých případů průběhu nemoci. A já jsem chtěl poděkovat mnoha tisícům občanům, kteří nám už tuto elektronickou petici podepsali. Děkuju vám moc, že tím vyvineme co největší tlak na vládu a vyvíjíme. A já to téma zdvihnu i zítra. Zítra začíná schůze poslanecké sněmovny, takže ho zdvihnu i přímo v poslanecké sněmovně i na naší tiskové konferenci. A my jsme tu petici zveřejnili v pátek a už mnoho tisíců z vás se nám pod tu petici podepsalo a sdílelo. Takže prosím, sdílejte tento příspěvek, toto video, protože je tady odkaz na tu petici, aby co nejvíce občanů nám tu petici podepsalo, aby jsme co nejvíce mohli přitlačit na vládu. A pojďme k dalšímu tématu. Plošné zákazy nejsou správná cesta. Lidé jsou nesmyslně nuceni nosit venku respirátory a roušky. Po více než 7 dnech dramatických omezení se ukazuje, že zásadní výsledek nepřichází. Odpovědní politici si dopředu dělají alibi a mluví o dalších uzávěrách. To jsou přesně, je to premiér, je to ministr vnitra, ministr zdravotnictví. Stále opakujeme, že plošné zákazy nejsou správná cesta. Lidé jsou nesmyslně nuceni nosit respirátor nebo zdravotní roušku na slunci v parku. Jsou nuceni kupovat a používat výrobky, o jejíž kvalitě a funkčnosti je možné pochybovat. A jejíž nošení venku v odstupu je naprosto zbytečné a může být i škodlivé. Vláda postupně likviduje ochotu lidí spolupracovat a jejich osobní motivaci. Potřebujeme novou strategii a zapojení odpovědnosti lidí za své zdraví. Je nutné zrušit nesmyslná plošná opatření a důrazně chránit rizikové skupiny. Testování občanů by mělo probíhat na základě dialogu, vysvětlení situace a musí být uživatelsky spolehlivé a vlídné. Nesmí být vynucováno pod hrozbou represe. A pojďme k poslednímu tématu. Premiér Andrej Babiš minulý týden ohlásil záměr provést letošní maturity takzvaným úředním způsobem. Tedy známkami vypočítanými z průměru dosahovaného z jednotlivých předmětů za celou dobu studia. Výrok premiéra Babiše zpochybňující maturitu jako nutný stupeň vzdělání pro mladé lidi zdůvodněný tím, že to zaměstnavatelé nepožadují, je nebezpečná hloupost. Budoucnost naší země vyžaduje vzdělané mladé lidi. Odmítáme představu premiéra Babiše, že mladí lidé bez maturity budou nádeníky v montovnách. Úplné střední vzdělání především na technických oborech bylo svou kvalitou vždy základem konkurenceschopnosti České republiky. Podle SPD jsou takovéto úřední maturity navržené premiérem Babišem čirý populismus. Proti jsou i školské asociace. Maturity u nás platí více než 180 let a v případě úředních maturit vznikne obrovský problém s úrovní vzdělání žáků do budoucna. Maturita byla a měla by být i nadále velmi prestižní a náročná zkouška. Zároveň by měla také u těch nejlepších studentů umožnit co nejplynulejší přechod na vysokou školu. Vyučující již některé části studijní látky zredukovali nebo zjednodušili a snaží se v těchto podmínkách výuky žákům co nejvíce pomáhat, aby studenti svou zkoušku bez problémů splnili. Je proto potřeba zajistit stávající průběh konání maturit podle rozhodnutí ministra školství a nikoli premiéra. Pokud budeme i nadále snižovat úroveň studia, nebudeme pro zahraničí žádnou konkurencí. Tak, milé dámy a pánové, dovolte mi ještě jednou vám, milé dámy,
Milé dívky, babičky, maminky, ještě jednou vám tímto přeji všechno nejlepší k dnešnímu Mezinárodnímu dni žen. Víte, že už od rána tady visí moje video, jak na YouTube, tak na Facebooku, které jsem speciálně věnoval přání všem ženám a dívkám k dnešnímu jejich svátku. A ještě jsem chtěl dodat, že toto jsou dnešní první aktuality. Číslo jedna. Protože těch věcí se tady událo tolik ve sněmovně, i za dnešek, i za víkend, že za chvíli, tak za hodinku budou následovat ještě aktuality číslo dvě dnešní. A budu se tam věnovat dalším velmi aktuálním problémům a zákulisí dalších velmi aktuálních problémů, které dneska hýbou Českou republikou. Takže se uvidíme za chvíli opět naživo, tak cca za 3/4 hodiny za hodinu. Ještě to tady připravuju. No a přeju vám zatím hezký večer, ať se vám daří a přeju vám, ať se vám i tento týden daří. Držme spolu a mějme pokud možno dobrou náladu a za chvíli se zase uvidíme.